si jedna věc nejde, bude úplně jednoduchý, nicméně se stává vítězem Filip Samec, dnešní jednička a vítěz Ondra Novotný s 9-2 z Dukly Praha bere druhé místo. Tak diference 1:09. Čili... dnešního závodu Nárovcová Monika nakonec bere stříbrnou příčku a bylo to těsný jenom 0,7 sekundy rozdíl mezi zlatem a stříbrem. Teď tým Moravec a za ním Lampier Top Forex, takže tady je vzpoura, říkám malých, protože není malý závod. Nevadí, ano. Hezký Honzi! Motorka na stadionu, to znamená, že za chvíli bude stíhat to čelo startovního pole kategorie žáci 2 a my samozřejmě už budeme zvonit do posledního okruhu, protože tato kategorie má vypsána závod na 9 kola. Tak kdo to bude? Kdo bude v čele? Bude to 802? Bude v čele Matěj Stránský, nechme se překvapit, za pár chvil to budeme vědět. Můj počítač už nervózně pomrkává, protože ho zase čeká obrovský přísun dat. A protože je tak strašně malej, tak se s tím hůř srovnává, než běžné laptopy. Tak a první dva, teď už tři závodníky máme na stadionu a přesně tak, jak jsme očekávali, v čele při nájezdu do posledního okruhu Matěj Stránský, jezdec týmu Ivarces, autor na druhé pozici 804, Tomáš Obdržálek, Matej Merida Kankovský. Ano, našemu počítači se udělalo tak špatně, že nám pro jistotu neukazuje průjezdy. Na čtvrté pozici aktuálně 806, Honza Šindelář, Jaroslav Kuhavý, cycling týmu. Za ním potom 803, Štěpán Krula z MS Bike Academy Racing, potom 807, Václav Veverka z týmu KC Kooperativa Jablonec. 811 následuje a také zvoníme do posledního kola pro Matyáše Pávka, další jezdec kooperativy. Tady už ale přijíždí početnější skupinka, v ní dva domácí borci v barvách stáje z Winterku, to znamená Česká sportovna Specialized Junior MTT Team. Na své trialové motorce, tak za pár chvíl budou muset následovat i nejrychlejší kadeti. A ti jsou tady právě teď, mají za sebou zkompletováno první kolo a najíždějí do posledních dvou okruhů. A podívejte se, na čele se nám vytvořila čtveřička závodníků, v čele dva dresy týmu Ivarces Autor, potom je tam dres týmu Bike 2000 a potom Express CZ Scott tým Kolín. Tomáš Šežek, který aktuálně v čele, David Šulc, na druhé pozici,
trošku. Tomáš Dubenka je na čtvrtce a tyhle ty kluci mají mezi sebou jenom jednu jedinou sekundu. Potom je tam nějaká pauza a teď vidíte dvojici týmu. Jaroslav Kulavý Cycling Team, to znamená dva týmoví kolegové, Lukáš Elčkner a Patrik Němec na pozicích 5-6 a na tu černý skupinu tahle ta dvojice ztrácí 17 sekund. Karel Podížil potom na sedmé pozici pro Forever Cyclo tým Puli z Vytřice pod Hostýnem. Honza Zatloukal 8. Jan Kučera 9. To už je 34 vteřin ztráty. Jedeme dál. První z domácích borců. Honza Sáská na 10. pozici mezi kadety. Za ním Richard Volánka na 11. příčce. Pořád jsme v 1. minutě. Tady to je ztráta na 48 vteřin. Tady jsme jeli nahradící přes 1. minuty. Daniel Žvak na 12. příčce. Pojď, Nádio! A já poprosím ještě jednou o aplaus pro tři nejrychlejší! Pojď, Nádio!
kategorie žáci 1. Třetí místo tým SP Kovel a Šilavý. Místo druhé, Dukla Praha, Ondřej Výkonný. A dnešním vítězem kategorie žáci 1 je jezdec sáje Bike Clinic Junior Filip Samec. Thank you.
vždycky, jo. Velká gratulace a ještě jeden aplaus pro 5 nejlepších expertů. Kategorie Masters. Třetí místo. Helmet Team. Zdeněk Arnold. Já jdu domů. Tomáš Ježek, Tomáš Dudek a vítěz